Právě tady v Dolních Bojanovicích už za pár chvil vypukne koncert Josefa Holého. Holy znamená anglicky svatý, takže očekávám přímo nebeský zážitek. Pojďme na to. Dneska proběhne druhý koncert 17. ročníku jarního hudebního festivalu, který se pořádá v posledních letech obrok. Dříve byly třeba 4 koncerty v jednom roce, proto to byl festival. Postupem času jsme to stáhli na 2 koncerty. Dnes vystoupí, no, bude účinkovat slovenský klavírní virtuos Josef Holý s bandem. Současně bude běžet i videoprojekce, kde bude záběr na jeho ruky, protože to, co on tam předvádí, je něco absolutně neuvěřitelného. Takže diváci budou mít možnost slyšet jak klasické autory, jako třeba Vivaldiho, nebo filmovou hudbu od Hanse Zimmera a podobných autorů. Takže jak mainstreamové záležitosti, tak vážnou hudbu. Známí interpreti, především z oblasti klasické hudby, přijíždí vystoupit do Dolních Bojanovic pravidelně. Už 17. rokem tady totiž probíhá jarní hudební festival. Letos na něm účinkovaly 2 významné osobnosti české i slovenské hudební scény. Po houslovém virtuózovi Jaroslavu Svěceném převzal prim klavírista Josef Holý. Co dneska zazní na vašem koncertě za skladby? Dnes zazní toho veľa. V každom prípade moja piano show, preto sa to asi aj tak volá, sa vyznačuje tým, že naozaj hrám rôzne štýly. Ja som práve zvažoval, či v Dolných Bojanoviciach nezahrám viac menej tie klasické diela, prerobené samozrejme, ale povedal som si nie. Zahrám tu všetko možné, všeho druhu. Bude to filmová hudba, klasická hudba s jazzovými prvkami, popovými, takže naozaj bude to veľmi pestré. Koncert plný energie, emocí a úžasu se konal tradičně v obecním domě. Ten často hostí hudební vystoupení, mimo jiné od žáků základní umělecké školy, se kterou je obecní dům propojen. Má to průchod, takže když tady bývají různé besídky, tak žáci přijdou přímo ze základní umělecké školy sem do obecního domu. A jinak samozřejmě právě tady tento koncert vážné hudby snažíme se, aby i ti žáci základní umělecké školy měli možnost navštěvovat, takže mají vstupné zdarma. Josef Holý vystudoval hru na klavír na konzervatoři v Žilině. Každý virtuos ale nějak začínal, nebo ne? Začínal jste na Zušce, na základní umělecké škole, stejně jako děti? Ano, přesně tak, jako asi většina dětí na Zuške, ale dodnes jsem šťastný, že ma tam rodiče přihlásili, protože bez těch základů kvalitních by som to dnes nestal. Zaplněný sál obecního domu naznačuje, že místní i přespolní jsou si vědomi, že zakoupení lístku na jarní hudební festival je sázka na jistotu a čeká je nevšední zážitek. Svoji prestiž si buduje dlouhá léta a letošní ročník k ní rozhodně přispívá. Festival začali pořádat lidi, kteří se motali okolo vedení základní umělecké školy na začátku 90. let. A společně s Českým rozhlasem tehdy vlastně rozdělili tady tyto jarní hudební festivaly. Takže v minulých letech tady byl Jaroslav Svěcený, který tady byl i loni. Byl tady například Felix Slováček, několikrát účinkovalo Janáčkovo kvarteto. Pár let zpátky jsme tady měli solisty Slovenského národného divadla, takže opravdu docela výrazné jména se tady podařilo dostat, které se tu objevily na tomto pódiu. Pokud jste si vystoupení nechali ujít, nebo vás v lepším případě Josef Holý oslovil natolik, že máte chuť si ho znovu poslechnout, musíte se vydat na slovenské turné. Dolnobojanovská zastávka u nás na Moravě byla pro letošní jaro ojedinělá. Za to se ale můžeme těšit na Josefovo nové album. Pro regionální televizi Jih Josef Vališ.